Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Úzké zaměření vám pomůže najít práci. Nemůžete najít práci? Úzké zaměření vaše šance nesníží, ale naopak zvýší. Zní to jako paradox? Bohužel je to tak. Víte proč? To se dozvíte v našem článku na webu. Odkaz na článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.